Středem vašeho myšlení. Máte právo volit jedinou možnost. Raštění nevině. Není tomu tak dávno, co jsme začali chápat jako jiné nemocné lidi. Ale ještě nevíme, proč dochází u člověka k poruchám harmonie smyslů, představ a myšlení. Svrchovanosti nelze vykoupit. Osvoboďme konání naše od nutnosti a stane se život radostnou hrou. Tak pravý zákon matky. Co narušilo u psychotiků reálný vztah k životu? Proč unikají do imaginárního zkreslení a vytvářejí si vlastní jedinečný svět? Odpovědi na tyto otázky zůstávají stále na úrovni hypotéz. Lidé, kteří se přizpůsobovali podmínkám života na této planetě 100 000 let, byli vystaveni jen za posledních 50 roků tak převratným změnám, že se již nestačí zejména psychicky adaptovat. Zapomínáme, že člověk není jen biologický organismus, ale také společenská bytost, obsahující mnoho rozporů jak ve vztahu k druhým lidem, tak i uvnitř sebe samého. Narůstají konflikty mezi emocemi a rozumem, mezi přáním jedince a společnosti. Vznikají civilizační choroby. Neurózy a psychózy jsou pro lidstvo stejně vážným nebezpečím jako choroby cévní a srdeční. Stále toho víme o člověku málo. Věda zatím nenalezla uspokojující vysvětlení pro nesmírně složitou činnost mechanismů duševních pochodů. Podivný způsob zemského života. Proč se nemnožíme rotací nebo rovnoběžným prouděním kosmického prachu? Obojživelníci, proč máme ženy? Proč se vymlouváme na děti? A jak se naloží s Pánem Bohem? Některé duševní poruchy se dají vyvolat uměle. Halucinogeny jako meskalín, psilocybí nebo hašiš používali lidé už při starověkých rituálech. V poslední době byla vyrobena nová velmi účinná farmaka, která umožňují modelovat změněné biologické i psychické procesy. A to je možná jedna z cest vedoucí k odhalení tajemství poruch lidské psychiky. Mezi nejúčinnější látky vyvolávající stavy podobné některým psychickým poruchám patří dietylamid kyseliny lizergové, LSD. Stačí jen několik desítek miliontin gramů. Prostor a čas dostane zanedlouho neobvyklé dimenze a smyslové vjemy začnou nabývat dosud nepoznaných kvalit. Průběh intoxikace je individuální. Někdy se objeví návaly neadekvátního smíchu, pocit odosobnění, úzkosti nebo nepřirozený trysk myšlenek. Nejčastěji převládají zrakové pseudohalucinace a iluze. Začínám mít takový divný pocit. Sedím tady a přece tu nejsem. Ha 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 ha.
zvláštní. Člověk něco chce a přece to nemůže. Jakoby každá ruka patřila k jinému tělu. A teď se všechno začíná měnit. Vidím docela zřetelně cévní tkáně. A ty se mění v podivnou strukturu nějakého listu. Jeho tvar a velikost se vzdaluje a přibližuje. Působení halucinogenu je zajímavé zejména z experimentálního hlediska. Pod vlivem drogy se často vybaví i to, co jsme ve svém normálním vědomí již potlačili, a zdánlivě všední věci nabývají neotřelé jedinečnosti. Halucinogeny mají význam hlavně pro lékaře. Právě oni vyzkoušeli jejich působení nejdříve sami na sobě. Nahlédnutí do světa psychotiků jim umožnilo volit vhodnější přístup k duševně chorým, což se příznivě projevilo také v terapii. Viděl jste už předtím něco podobného? Asi těžko. Neviděl. Přestože je schopnost myšlenkové syntézy během intoxikace podstatně snížená, každý si uvědomuje zdroj svého abnormálního stavu a dokáže udržovat kontakt s okolím. Zkuste na chvíli zavřít oči. Teď mám zas takový dojem, jako by mnou pronikal nějaký cizí předmět. Přitom ale vůbec necítím bolest. Je to moc nepříjemný. Pojďte se trochu projít. Už je to zase něco úplně jiného. A co je tam zajímavé? To se dá těžko popsat. Vidím podivný kočár a ženy se zahalenými tvářemi. Připomíná mi to nějakou... Halucinogeny umožňují nahlédnout do lidské psychiky bez vážnějšího rizika nežádoucích následků. Jejich účinek po několika hodinách zpravidla spontánně odezní. Kdo nezná tu divnou kulturu? Přídělový systém kyslíku a falešného zlata. Slyším příjemný vzuk od smrtících strojů. Výkřiky humanismu při hromadných popravách. Otroci, obratlovci s odporně velkým mozkem. Konec světa bude stejně modrý. Halucinogenní látky neslouží jen k experimentálním účelům. Používají se také při léčení neuróz.
ve spojení s psychoterapií umožňují podstatně zkrátit dobu léčení. Během intoxikace dochází k procesům, které způsobují hluboký zvrat v psychice. Vědomí prodělává podivuhodné změny a potlačené konfliktní zážitky se často vybavují v symbolických podobách. Ukázalo se, že tomu tak bývá převážně u těch nemocných, jejichž léčení pomocí tradičních prostředků nepřineslo žádoucí výsledky. Cesta do vlastního podvědomí může být provázena nepříjemnými pocity a zážitky. Ani tato nemocná nevěděla, že bude mít intoxikace tak trýznivý průběh. A přece umožnila objevit důležitý motiv její neurozy. Obrázky, které pacientka po intoxikaci nakreslila, ukázaly, že její neuróza není jen pozůstatkem těžké autohavárie. V symbolickém vyjádření se objevil také rivalitní vztah mezi sourozenci. Pacientka v dětství žárlila na nemocného bratra, kterému matka projevovala více lásky. Dceru naopak trestala, protože nechtěla bratra vozit na vozíku pro invalidy. To bylo možné odhalit až po dalších intoxikacích, kdy se postupně změnilo rypadlo prodlouženou ruku trestající matky. Marně se prokopáváme ke své prapodstatě. Zbytečně si dřeme duši kartáčkem na zuby. Nevyňátka. Znám tu malou filozofii potomu. Kdo zavede striptý do škol a chudobinců? Kdo? Proč jíte malé děti, když víte, že se to nedělá? Slyším vás dobře hlasy. Slyšíš? Stejně to sežehne modrý, studený oheň. Obrazy vzniklé pod vlivem psychoaktivních látek jsou vlastně zašifrovanou zprávou, která pomáhá lékaři vniknout do podvědomí pacienta a rychleji objevit příčinu jeho choroby. Zajímavý průběh mívají experimenty s výtvarnými umělci. Tak se například měnil pohled výtvarníka na barevnou fotografii. Série obrázků byla namalována následujícího dne po intoxikaci. Přestože halucinogeny často provokují subjektivní pocit tvůrčí síly, ještě nikdy se tato potence neprojevila originálním řešením nějakého problému. Halucinogeny
neunikli osudu klasických omamných drog. Bohové se mnohokrát vystřídali, ale člověk se k drogám utíká jako před tisíci lety. Podobně jako tehdy vytvářejí si lidé různé fetiše a rituály, které jim usnadňují spíš přežít, než řešit konfliktní situace. Vypůjčit si alespoň na chvíli jiný osud je lákavé a sladkost drog je přitažlivá. Jejich vliv najdeme i v některých současných uměleckých projevech. Největší odezvu našly drogy u západní mládeže, která revoltuje proti odcizenému světu konzumní společnosti. Na cestu za láskou a mírem si však mladí lidé zvolili falešné průvodce. Touha zbavit se pocitu strachu a marnosti, protestovat proti pocitu beznaděje pomocí drog, může vést místo do ráje také do pekla. Halucinogeny totiž neunikly pozornosti vojenských odborníků. Z jejich hlediska je to ideální zbraň. Nikoho nezabíjí. Způsobuje pouze přechodnou bezmocnost. Napadením protivníka těmito látkami lze získat místo trosek neporušené území. Aerosolem psychoaktivních látek se dají snadno ochromit celá velkoměsta. Halucinogeny prý přinášejí naději, že se dočkáme konce vražedných válek. Narodilo se nám dvouhlavé dítě. Apokalypsa humánní války. Klimatizační zařízení v rakvi nikomu nepomůže. Nakonec spáchá každá planeta harakiri. Nevyňátka. Žalujte sami sobě. Sami na sebe, nevyňátka. Zaplaťte svědomí za nové Mercedesy a nezapomeňte se pokřižovat. Žalujte, křičte a mnohte se jako divoké krysy. Nevyňátka. Ale nebojte se. Kosmický zákon vzniku a zániku bude naplněn. Tiše, je tiše. Zůstaňte na svých místech. Potopa proběhne klidně a organizovaně. Kde je vlastně hranice mezi skutečností a snem? Kde končí lidská schopnost tvoření hodnot? A kde začíná horečný únik? Stále se stupňující potřeba mámidla. Co nutí civilizované národy k únikovému řešení od alkoholu a cigaret přes psychofarmaka a sedativa až k novodobým rituálům. Každý den spáchá na světě přes 1000 lidí sebevraždu a dalších 8000 lidí se o ní pokusí. Jsme svědky hromadného mrzačení lidské psychiky v rámci pokroku a civilizace. Všichni jsme žalobci a všichni obžalovaní. Citová a kulturní chudoba je pro člověka stejně zlá jako hlad. V duševní rovnováze nepostačí ani roboti, ani drogy. Životu není možné dát smysl únikem ze skutečnosti. Není cesty zpět. Tak pravý zákon, neboť toliko člověku bylo dopřáno vědomí radosti ze života. Nikdo z nás neumře žízní, ale jen nedostatkem lásky bližního svého. Zachraňte perlu v moři a celé moře zachráněno bude. Zachraňte stéblo trávy na poušti a celá země zachrání.